tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u sojky, což je věžba ze sojčích pírek. Já jsem tady ty sojčí pírka takhle šikovně vysypal, protože tady ve spod mám skvrnu od, od vosku, kde se mi tady vylila svíčka, od té doby to tak šikovně tady schovávám. A zrovna tak do prostředka, říkal jsem si, musím vám to říct pro pobavení. Asi i jsem dneska uvažoval, jestli bych tady ten ubrus neměl začít využívat na nějakou věžbu z vosku, že bych tady rozlíval vosk, no tak uvidím, jak mi to přijde, ale možná bude na čase se smířit s tou skvrnou tady od toho vosku, protože mi to nejde odstranit, jako jsem to sundal, vyžehlil do ubrusku všechno a stejně jak tam zůstal, takže asi ho tady budeme mít už na věky, věků. Tak. Já jsem ale neudělal jednu důležitou věc, kterou dělám vždycky, než spustím natáčení. Takže já se tady nadechnu a představím si, že kráčím cestou rubínového učitele. Nadechnu se po druhé a představím si, že vstupuju do lotosu na liny Arzu. Nadechuju se po třetí a vidím svého avatára. Nadechuju se po čtvrté a vidím křídla strážného anděla. Nadechuju se znovu a vidím krásné zlaté světlo, které naplňuje kulový tvar kolem celého toho výjevu. Nadechuju se znovu a vidím křídla anděla strážného. Vidím, jak mám zvednuté ruce a pozdvihávám magická zrcadla. A rozlévá se všude kolem energie archandělů. To, co nás přesahuje, se manifestuje v tomto posvátném prostoru. Cítím nad vším Avalokiteshvaru a jeho emanaci. Cítím Merlina. Cítím všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A teď můžu jít vykládat. Tak to je taková krátká meditace, kterou si dělám vždycky, kdy se spojuju se svým božstvím, aby mi chodily ty správné informace. To je jako když bych zapaloval svíčku, kterou tady mám konec konců po ruce, mohl bych si ji sem taky dát. Já tady vidím příběh, který nemá zatím žádné konkrétní obrysy, mimo toho, že v něm hraje roli rychlé odsouzení, které má víc něco společného s povrchností, než s tím odsouzením. Vnímám to víc ve spojitosti s tím, co zběžně přehledneme očima a nějakým způsobem to posoudíme, aby to pro nás nebylo ohrožující, protože by nám to mohlo ukázat, že sami jsme schopni být tvořiví, sami jsme schopni jít do hlubší kvality a za tou tvořivostí může být třeba, že jsme také schopni hlubokého léčení, jsme také schopni hlubokých vledů, jsme také schopni
získat nějaké vědomosti a něco se naučit. To jsme také schopni. A namísto toho, abychom se pohroužili do té hlubší energie, tak já tam cítím, že je pro nás bezpečnější zůstat v té povrchnosti a schodit něco dvěma, třemi slovy. To je ale naivní, ku příkladu. Nebo to tomu času moc nedal, tomu, co vytvořil. Nebo a nevím, jestli mám dávat další příklad. Chodíme, že je to docela trefné. A taky mi chodí, že to není nutné mít pomenované slovy na hlas, ale že to může běžet na pozadí toho, co si myslíme. A my to tak shrneme, aby jsme sami nemuseli udělat změnu v životě. No a já už tady zas mluvím jako my, ale je to v podstatě jako vy. Abyste vy nemuseli udělat změnu v životě. Zobecňování mi chodí, že je nějakým znakem strachu. Něco tak zobecním, protože mám strach. Strach ukázat své světlo, strach ukázat sám sebe v pravém světle. Je tam strach z toho, že nebudu přijatý takový, jaký jsem, ale zároveň strach ze ztráty moci. Ztratím tu chvíli moc. Takže nejde o to, nakolik jsem vlastně schopný určité hloubky, spíš jako, že bych ztratil něco ze svého výlučného postavení, které je založené na tom, co si sám o sobě myslím. Co si vy sami o sobě myslíte. No a teď mi tady začal soused pracovat, takže to možná uslyšíte jako takové vrtání. No. Posouzení toho by mohlo být, no zase vrtá. Ale hlubší posouzení by mohlo být, zkrášluje si svůj domov, aby se v něm cítila dobře i jeho žena a děti, ku příkladu. A je jednodušší si to shrnout jako, už zase vrtá. Rozumíte mi? Tak jsem to vzal jako takový příklad, když se to teď tady děje. Že nějaké jevy můžeme vlastně takhle úplně schodit ze stolu. Jakoby v těch věcech nešlo o nic jiného, o nic důležitějšího. Pozorností mě tady tahne toto pírko, které je vlastně oproti všem ostatním takové víc hnědé. Nebát se být trošku jiný, jo, nebát se a být něčím výlučný. A ještě mi tam chodí, že v té výlučnosti může být i vědomí toho, že jsem prázdný a nemám všechno potřebné vědění, které potřebuju. Jo, dovolit si nevědět, dovolit si nebýt ten velký a silný. Něco jako, že i slabý a zraněný může být vlastně správně. Tak jo. Já myslím, že takhle to nechám. No a my se uvidíme příště. Třeba zítra. Třeba po víkendu. Mějte se krásně. Loučí se s vámi Radžiš Pranapati, váš kartář. Pa, pa.